Hezký dobrý den. Budeme dnes mluvit o tématu, které se týká, ať už chceme nebo nechceme, nás všech, ale možná se ho někdy snažíme trochu vytěsnit. Mluvit budeme s jednatelem společnosti Pošumovská odpadová, mluvit budeme o odpadech. Naším hostem je Michal Skrbek. Dobrý den. Dobrý den. Co se děje s naším odpadem, když ho vysypeme do popelnice, do kontejneru, přijede pro něj popelářské auto, končí všechno to, co je v té černé popelnici někde na skládce ve spalovně, nebo to ještě někdo přebírá a kontroluje, jestli umíme dobře recyklovat? Tak dneska, pokud rodíte odpad do černé popelnice, tak hmm. už ho nikdo nepřebírá a končí buď, jak říkáte, ve spalovně, anebo na skládce řízeného odpadu. Hmm. ta spalovna, mně to přijde jako ekologické, že se to jako ještě jednou využije ten odpad, že se to prostě nějak spálí a je z toho teplo, případně elektřina, je to ekologická věc? Určitě je, protože směstný komunální odpad je dost nebezpečný odpad, protože lidé opravdu vyhodí třeba i zbytky léků hmm. a další věci, které tam nepatří, takže vždycky je vždycky bezpečnější ho spálit. Hmm. My, kdybychom opravdu poctivě třídili, potřebovali bychom ještě ty černé popelnice, nebo už dneska jsme tak daleko, že by se všechno dalo někam vytřídit? Každopádně černé popelnice budeme potřebovat vždy, protože berte, že i třeba mastný papír hmm. patří do černé popelnice a není recyklovatelný. Hmm. A jsou i další věci, které jsou buď znečištěné nebo poškozené, které prostě musíte vyhodit. Jo, textil normálně se vrací do speciálního kontejneru, ale pokud máte triko polité barvou, nebo jste si ho znečistili jiným způsobem, patří do černé popelnice. Uh -huh. uh, umíme recyklovat? Ano, Češi jsou v recyklaci velmi šikovní a jako jsme na špici v Evropě. Hmm. Je ten odpad e, skutečně využívaný? Protože vím, že občas problesknou nějaké články v médiích, že e, využít se dají petlahové, ale to ostatní, že vlastně se tolik e, dobře zpracovat nedá. E, jak tohle to funguje? No, funguje to dobře. E, snažíme se, všechny firmy se snaží e, maximum odpadu využít, protože vždycky to využití je lacinější než samotná likvidace. Hmm. Takže my třeba máme v podstatě třídící linku právě na plastové a papírové obaly. Třídíme pet podle barvy, třídíme tetrapak, mlíko džusy třídíme drogéry, třídíme polystyren, jo, třídíme vázací pásky, když si koupíte nějakou hmm. takovou jo, něco nábyt, velkého, nábytek, že, který je přepáskovaný, i ty pásky z toho třídíme. Protože cokoliv se dá využít a dá se dobře recyklovat, to všechno z toho vybíráme. A dneska jsme na nějakých 40-50% jako vytříděnosti třeba ze směsného plastu. Hmm. V papíru to samozřejmě daleko lepší, tam, tam, tam těch počet těch příměstí je daleko menší. To znamená, všechno to, co naházíme, když se budeme bavit o plastu do té žluté popelnice, tak potom někam přijede a někdo u toho stojí a říká zelená petflaška, bílá petflaška a hází to do různých dalších nádob a pak se to nějak zpracovává. Přesně tak. Uh -huh. Máme, máme na to třídící linku, která je akreditovaná a tam se tady ty odpady všechny třídí, a já říkám, a teprve nevyužitelný zbytek se teprve likviduje, a i ten se snažíme likvidovat v podstatě na výrobu alternativního paliva, jo, aby nemusel skončit hmm. na skládce. Říkáte třídící linku, to znamená, je to nějaký stroj, automat, roboti, anebo tam stojí lidi, kteří prostě vidí, co mají kam hodit? Jsme relativně malá firma, která obsluhuje relativně malý region, takže máme normálně obyčejnou třídící linku, kde je podíl lidské práce poměrně velký, takže to třídění obstarávají jednotliví zaměstnanci. Hmm jak teďko je taková moderní věc, někde se o tom mluví, že to je nařízený Evropskou unii, já vlastně nevím, kdo to nařídil, ale moc se mi to nelíbí, jak ty víčka nejdou sundat petlahý. To je opravdu někde nějak něčím nařízený a pro vás, co, co by pro odpadáře, je to šikovný? Hm, tak nám odpadářům to v podstatě vůbec nevadí, jo? protože my tu pedlahev, ať to víčko má nebo nemá, tak ji odevzáváme pořád stejným způsobem a hm. podáváme ji stejným způsobem. Je to v podstatě e, pro, e, komplikace pro uživatele pro lidi. Hm. Jo? Kdo to vymyslel? Vymysleli to proto, že se dost často stávalo právě, že to polytenové víčko na té flašce chybělo a dostávalo se vlastně do životního prostředí, prostě tam, kam nemá být, tak aby tam u té flašky zůstalo, i když ho někdo nezavře tu flašku, hmm. tak proto právě vymysleli to je to Takže to není kvůli recyklaci, to je kvůli tomu, že jsme čuňata a zahodili tak. jsme to do trávy. Přesně tak. Aha, takhle. Tak já jsem si právě myslel, že to je nějak důležitý k recyklaci. Eh, co je nejzajímavější jakoby obchodně pro vás? Dá se něco dál prodat, zpracovat, využít eh, právě z těch plastů? Ano, právě zmiňované pedlahve, ty jsou vlastně pro nás nejzajímavějším artiklem, hmm. za, ty dostáváme nejvíce peněz. Takhle vy za to něco dostanete? Od ano, něho? samozřejmě. Aha, já myslím, že jenom mít zaplatíte ano, za ano, to. Ale dokonce právě tyto položky, které my dostáváme za tyto druhotné suroviny, které prodáváme, hmm. zohledňujeme městům a obcím vlastně v ceně svozu toho plastu. Aha. No dobře, já jsem vás tedy přerušil. Petlahve jsou ano, nejzajímavější. nejzajímavější. Zajímavá je samozřejmě čirá folie. Mm -hmm. jo. Barevná folie, tak ne, ale stejně, stejně ji samozřejmě třídíme. Drogerie od různých aviváží, šamponů a dalších mm. věcí také prodáváme. Jo, takže opravdu. A polystyren je taky velmi zajímavý. Asi bych nechtěl uh, si koupit uh, minerálku nebo nějaké pití v recyklované petlahvi, že by se jako víckrát využila. Nicméně na tu drogerii, tam by mi to asi nevadilo. Uh, to se tedy znovu naplní, anebo se to někde a udělá se z toho něco jiného? Všechno ostatní, všechny materiály jdou v recyklaci, vlastně, takže na výrobu vlastně regranulátu. Mm -hmm. Takže... Ale vždy, se to a něco zastupuje. Rozdrtí stotovat. se to a samozřejmě přidává se to. Nemůže to dělat... Uh, a nemůžu to poslat znova, jo? Nemůžete poslat znova. Aha, dobře. E, to jsme byli u plastů. U papíru jste říkal, že tam asi víme, co vyhodit. Dostává se tam míň těch věcí, které tam asi nepatří. E, nicméně e, vím, že se tam nemají házet ruličky od toho leťáku a vím, že by se tam neměly házet mm. masní krabice od pici. Do to je pravda. Neměli bys tam třeba dávat i plata od vajíček, hmm. protože to už je papír, který je jako hodně špatný, hodně krátkým vláknem, ale dokážou si s tím poradit. Když tam, když tam není příliš velké množství, tak i tady s těmi věcmi se dokážou prostě poradit. Hmm. Jo, a my se snažíme rozdělit papír na kartonáž čistou a na takzvaný směsný papír. Pokud jsme schopni vybrat někde časopisy, letáky zvlášť, tak i ten dokážeme vybrat a to jako deking. Aha, to znamená, když mi domů přijde hodně letáků, většinou teda stejně končí ty popelnici, ale ty jsou, ty jsou jako obchodně zajímavější, jo. Jsou určitě obchodně zajímavější. Že ale to je ten hezký papír. ale nevy, nevybíráme to jako cíleně, hmm. jenom když prostě třeba ze školních sběrů nebo z nějakých takových věcí, když máme tady větší množství, tak to potom separujeme. Hmm. To, jak jste teď řekl, školní sběr, to jsem si vlastně vzpomněl na svoje školní léta, Asi. jak jsme museli nosit pomerančovou kůru a právě čas od času papír. A. To dneska ještě pořád existuje? Pochopitelně, jo. A děti si takovým způsobem třeba, já nevím, investují do svého klokana v zoologické zahradě, kterého podporují a podobné věci? Mm -hmm. Mm -hmm. Z toho dalšího recyklovaného odpadu jsou nějaké věci, které třeba, vy jste říkal, že Češi patří na špičku v recyklování, jsou nějaké věci, ve kterých jsme ještě dobří, třeba, Skleněné lahve, nevím vlastně, jestli u nás už jich není moc od piva, jo? ale jinak ty ostatní už se asi nevrací, že by byly zálohovaný. Dáváme je do těch správných popelnic. No, já myslím, že asi jo, ale vrátím se k tomu sklu. Hmm. Sklo je úžasný vrtný obal. Sklo je nekonečněkrát recyklovatelné, takže i když, i když rozbijete střep a dáte ho do správného kontejneru, tak z něj vždycky vznikne zase jenom nějaká láhev, která je užitečná. Plast můžete recyklovat maximálně pětkrát, Aha. ale v sklo nekonečněkrát. O hliníkových plechovkách jsem taky slyšel, že jsou nekonečně krát recyklovatelné. Ale to my třeba nemáme před barákem Popelnici na, na plechovky a přitom zrovna těch bych teda mohl jako zásobovat. Takže je potřeba se obrátit na svůj e, obecní úřad, na městskou část a chtít po nich, aby vaše okolí vybavily touto hmm. nádobou. Protože třeba v našich obcích a v městech samozřejmě rozmistujeme šedé kontejnery na kovy, hmm. kde se právě plechovky od e, nápojů, ale třeba i od konzerv pro domácí mazlíčky hmm. samozřejmě vybírají. To můžete dělat takovou jako studii. Já jsem tuhle, jsme s naším klubem jsme tak jako obcházeli bolevecký rybníky a uklízeli jsme přírodu. A to jsem udělal takovou jako zajímavou psychologickou sondu, že když si někdo koupí takový ty laciný piva v supermarketech, mm. tak to vyhodí, kde je zrovna potřebuje. Ale nenašli jsme opravdu ani jednu plechovku od třeba plzeňského piva, to si kupují asi slušní lidi, protože ta tam opravdu nebyla ani jedna. Máte třeba tyhle ty zkušenosti? Koukáte si do těch popelnic? Přiznám se, že ne, protože to, to je uzavřená popelnice. Má třeba jeden na půl kubíku a když je prostě plná, tak je, toho je, moc. je, je tam toho moc. Hmm. Když platím za odpad, platím za to, že přijede to popelářský auto a odveze to někam pryč, nebo jsou v těch poplacích ještě nějaké další věci? Ne, vy jako občan většinou platíte za, za celý systém. Takže obec má stanovený systém nakládání z odpady pro svého občana. Počíná je komunálním odpadem, přes stříděný odpad, přes sběrný dvůr, přes úklid černých skládek a další věci. Uhum. A to, no, no, to, to z toho vlastně vzniká výše poplatku, kterou vy potom platíte. Aha, takže to je takový jako odpadový poplatek, abych řekl, ano, není to platba za, za popravnici, je zase. to prostě za celý ten systém, že třeba když mám gauč, ne, tak ho můžu odvést platu, do sběrného dvora, bez, a že teda když soused je dobytek a vyhodí to před barák, takže to někdo proto to musí přijet. A i ty náklady jsou vlastně tady v tom zahrnuty. Hmm. Hmm. No, a dost často uh, vy jako občan platíte polovinu, někdy i menší polovinu skutečných nákladů města, které jsou spojeny vlastně s likvidací toho odpadu od těch si občanů. A město doplácí ten zbytek? Město doplácí zbytek. Aha. Spousta obcí a měst doplácí ten zbytek. Má kdo vědomě. toho uvědomuje. Hmm. říct třeba částku, jak velká částka by byla reálná v nějakém třeba menším městě, abych, platil, abych to opravdu platil já? Aby já to si myslím, že by město? to mělo být okolo 15-16 stovek na hlavu. Za občana. Měsíčně, ročně. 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 16 let ročně. To, to zase pro mě teda, mi to nepřijde tak děsivá no. částka. Já se přiznám, že vlastně nevím, kolik platím, že jak to platíme celý barák, tak tam platíme každý kousek. Nicméně je běžné, aby, aby, to dopláceli obce, když se třeba rozhledeme po světě, nebo jsou u nás ty obce takový benevolentnější? Přiznám se, že ve světě nevím, hmm. ale u nás vím, že spousta obcí právě doplácí. Hmm, hmm. Protože jak jakmile občan bude muset platit hodně, tak to není příjemné Dovedení. Hmm. <laughs> Já tedy vlastně s firmou, jako je ta Vaše, která se stará o odpady, nepřijdu do styku, co by občan a obyvatel, ale co všechno taková firma musí vlastně nabídnout té obci, aby pro ní byla zajímavým partnerem? No, já se k tomu trošku vrátím. Vy s náma samozřejmě do styku přijít můžete, protože pokud hmm. budete na svém uh, rodinném domku chtít zlikvidovat uh, eterny ze střechy nebo něco, hmm. tak nám zavoláte a v rámci, uh, ne, mimo, mimo ten mimo systém, něci, systém no, mimo systém celého toho odpadového zpráci hmm. si osobně objednáte pro rekonstrukci svojí střechy kontejner a si to a při si třeba doložíte papír, že jste odevzal oprávněné osobě správně eterny, jak máte. Takže je to takhle, taky ne? musím mít do toho papíře. No je to dobré to mít. Aha, aha. Já vím, že vlastně to jsem nějak zaregistroval, když jsem byl tohle něco odvést do sběrného dvora, tak vím, že tam nevybírali stavební suť. Všechno možný, jo, ale stavební suť ne, takže to právě musím hmm, ale... někde si vás objednat a mít na to ten papír. Třeba, ale záleží samozřejmě na tom, jak se k tomu každé město postaví. Jasně. Ně, některá města to nevybírají, některá hmm. to, to umožňují. Aha. Jo, takže tam opravdu zase je, je, je to od vyhlášky k vyhlášce, od města k městu. Hmm. Hmm. Teď abychom se tedy dostali k té mé otázce, co vy jako firma musíte umět a nabízet, abyste byli zajímavou firmou, aby s váma ty obce chtěli spolupracovat? No, jednoduše řečeno všechno. Mm -hmm. jo, snažíme se, aby vlastně obec, která je naším společníkem nebo která je naším zákazníkem, v podstatě na, tu, na ty své odpadové věci měla pouze nás a my jsme dokázali vyřešit všechny problémy, které vlastně s odpadem má. Takže nabízíme svoz komunálního odpadu, tříděného odpadu, eh, provoz zběrných dvorů, eh, mobilní svoz eh, nebezpečných a velkoběmových odpadů, eh, pomáháme s legislativou, vyplňujeme vlastně veškeré hlášení na ECO.com, eh, eh, hlásíme za ně odpady do ISPOPu, eh, likvidujeme černé skládky, jo, samozřejmě zpětné odběry veškerých zařízení, pneumatiky, ledničky, mrzáky, že, hmm, hmm. drobné elektrozářivky. V podstatě Chceme, aby prostě pan starosta nebo vedení obce, když má prostě problém s odpadem, tak měli to jedno telefonní číslo a na něm se jim někdy pomoci vždycky dostalo. Hmm. Kromě toho poprářského auta, který všichni známe a který si umíme představit, vy jste toho vymenoval spoustu, že tam musí být spousta nějakých administrativních pracovníků, pracovnic, protože kolem toho bude určitě spousta lejster a spousta papírování. Ano, je to tak. No. A bohužel to papírování se nám množí, takže nás čeká si ještě další nabídání dalších lidí, ale. Protože dneska máme přibližně okolo 70 zaměstnanců jako společnost hmm. a v kanceláři nás dělá 12, tak to zase není taková hruze. Tak to ještě není tak hrozný. Nicméně i tohle uh, funguje tak, že za, za obec vyřizujete všechny ty papíry, které ona musí mít vyřízený, co se odpadu týče. Ano, pokud to po nás požaduje samozřejmě. Protože jsou hmm. obce, které si některé věci dělají sami a chtějí si je dělat sami. Ale když hmm. prostě nechtějí, tak na to mají naši firmu. Teď mi to tak napadlo s tou recyklací. Opravdu se to všechno dělá na papíře, tahle administrativa, nebo už je to dneska digitální, abyste si sami neplnili ty modré popelnice? <laughs> to ne, ale samozřejmě vycházíte z toho, co se fyzicky sveze hmm. a to se zaeviduje, a pak už to samozřejmě žije v tom elektronickém životě. Jo, je to tak, že aspoň hmm. tady už ta digitalizace Ohobytelně. trošku funguje. Vy jste to tak trošku na kouks. Vaše společnost je vlastně zajímavá tím, že obce jsou vašimi společníky, nejsou vašimi zákazníky, Jak to Funguje? No, obce jsou našimi společníky a vlastně zároveň zákazníky. Takže hmm. si obce si nechávají vlastně svážet a dělat odpady od své vlastní společnosti. Protože obec má povinnost pro své občany zajistit likvidaci odpadu. A má hmm. dvě možnosti. Buď to může udělat vlastními silami nebo vlastní společností, anebo si na to někoho zjedna na základě výběrového řízení. No a obce na Klatovsku některé se rozhodly si na to zřídit vlastní společnost pošumaskou odpadovou. No a té tu práci dávají. Takže vaším šéfem jsou všichni starostové z Klatov a blízkého okolí. Ano, hm. přesně tak. Jak bych citoval jednoho nejmenovaného starostu, pane správče, musíte se stanit, vás vyměníme. To slychám poměrně často. <laughs> jo, a hrozí to někdy, hrozí vám, že vás vymění. O, tak to hrozí. Vždycky. Tady mi přetýká popelnice, tady jich má málo, tady mi to někdo zapálil. Jo, tak samozřejmě, samozřejmě se vždycky snažíme vít maximálně vstříc, jako hm. a myslím si, že jsme se vždycky domluvili. Hm. Asi je jednodušší se domluvit na, na těchhle těch vyšších místech, než se pak domluvit s těmi samotnými lidmi. Já to aspoň vidím u nás kolem popelnic, že prostě lidi třeba nadávají, že popelnice jsou plný, že se málo často vyváží, ale pak to prostě nahází kolem nich a to jim vlastně jedno. Je to s lidma těžký? S lidma to těžký je, ale ono jde i právě o ten systém, který máte zavedený právě v obci. Teď je poměrně moderní že jo, zavádět systémy. Zaplať pouze to, co si vyprodukoval, vážit jednotlivé popelnice, další Aha. věci. A to prostě vede k tomu, že ty lidi se snaží minimalizovat svůj placený odpad. Hmm. Nacpat na to A odpad hmm. ho někam jinam, <laughs> že jo. V naší oblasti, přiznám se, momentálně převažuje způsob, že se platí na hlavu. Hmm. Občan platí obci za trvalé žijícího Jasně. občana poplatek. A vlastně může vyhodit cokoliv kamkoliv. Hmm. Takže ho nemotivuje ne, nic, jako aby to vyhazoval do lesa nebo kamkoliv jinam. Hmm. A ta cest, já si osobně myslím, že ta cesta v podstatě přesvědčovat občany, třiďte lépe, to patří tam, přidáme vám nádoby, aby to bylo dobře, je asi lepší, než jim říkat, ale my přijdeme jenom jednou za měsíc pro komunální odpad a zbytek zkuste nějak vytřídit, a, nebo se toho nějak jinak zbavte, a to, hmm. protože to nepovede k ničemu pěknému. Je teda pravda, že my jsme jednou měli pronajatý domeček v Rakousku v Alpách a ty Rakušáci jsou hrozní ekologové, že jo, furt nám tady kecají do temelínu, ale přitom pán nám řekl všechno spalte, tak jsme říkal, no, my tady máme čtyři kartony piva, plechovka hoří, to mi takhle pán vysvětlil, na těch vesnicích děje se to ještě pořád, že jako proletí komínem ledast, co by třeba mělo skončit v barevných popelnicích? No, myslím si, že by to tak mohlo být, ale je to daleko lepší. Hmm. No, i, taj, I ten podíl tak těch, těch popelovin, byť teď, jak se zdražil plyn a elektrika, jako výrazně klesl. Hmm. Takže myslím si, že lidé dost, čas, dost na těch vesnicích přešli právě na tepelná čerpadla a ten podíl je pak menší. Hmm. Kdybyste mohl teď využít příležitosti a promluvit k lidem, co by producentům odpadu, co byste jim řekl? Lépe třídit, zodpovědní být, nebo nevytvářet odpad vůbec, to byste přišel v A Ano, tak určitě, určitě by bylo dobré, jako méně odpadu vytvářet a lépe ho třídit. Jo, protože vždycky to primární třídění je nejlacenější způsob, jako jak odpad zlikvidovat. Jakmile se něco smíchá, už ty náklady na to rozstřídění jsou vždycky vyšší. Hmm. Když potom na té třídící lince, jak jste říkal, stojí u toho lidi a třídí to, eh, padají tam peprná slova. Hrgot, jak někdo může hodit do plastu, nevím, tohle, No, <laughs> přiznám se, že tam s nima nejsem. Ale jako už jsme tam našli i opravdu velmi ošplivé věci a to nejen parali slova, to i bylo někomu hodně špatně. <laughs> to rozkápu. E, nicméně začali jsme tím a pojďme tím teda i skončit. Můžeme Čechy a západu Čechy pochválit, že s odpadem nakládají dobře a správně? Já bych se toho vůbec nebál. Já bych Čechy opravdu, a především, pochválil, hmm. protože opravdu třídíme velmi dobře a jsme velmi pečliví. Samozřejmě se můžeme vždycky lepšit. Hmm. Když jsme mluvili o tom, že lidi umí třídit, ti, kteří od vás vykupují nebo jakkoliv se postarají o ten odpad, který se dá recyklovat, starají se o to dostatečně, mají o to zájem, dělá se na tom a nebo pořád ještě prostě hodně toho končí na skládce? Takhle, my určitě se snažíme vytřídovat přesně věci, které jsme schopni dobře zobchodovat, byť za nulu. Hmm. že pořád je lepší zobchodovat něco za nulu, než to za to platit, třeba likvidaci. Takže snažíme se mít vždycky dva, tři odběratele na každou tu komoditu, kterou hmm. třídíme. Jo A samozřejmě snažíme těch komodit mít co nejvíce. Samozřejmě, když se stane, že ta komodita vypadne, jak se říká, z toho prodejního sektoru, tak prostě ji netřídíme, že? protože nemáme ji kam prodat. Ale pokud to jde, nebo naopak se něco ukáže, Jo, kam teď jsme naposled zavedli vlastně třídění polystyrenu, které předtím nebylo. Mm -hmm. Pořídili jsme mašinu, která z toho vyrábí takový ingoty, jo, a dneska polystyren dobře prodáváme. Ale předtím to nešlo, protože víte sám dobře, kubík polystyrenu má 3 kg nebo kolik. To nikam neodvezete, to se mm. prostě ekonomicky nevyplatí. nedá. Takže jsme pořídili mašinu, zpracováváme a najednou se vyplácí. A mm -hmm. už ji třídíme. Eh, myslíte, že jako lidstvo se jednou dožijeme doby, kdy nebudeme muset nic skládkovat a všechno dokážeme zpátky využít? Nemyslím si to. Ale toto spálení si myslím, že tam bude pořád atribut, který nebude chybět. Chtěl bych vám popřát, aby lidi vytvářeli co možná nejméně ošklivého odpadu. Nevím, co si přeju odpadáři mezi sebou, ale každou vádně děkuji za zajímavý rozhovor a přeju, ať se vám daří. Děkuji moc krát a s No a s vámi se budu těšit na viděnou i u dalších pořadu naší televize. Tak ať se daří i vám.